A man right now can create life without a woman. Muž teďka může vytvořit život bez ženy. But a woman can't create life without a man. Ale žena bez muže ne. If I wanted to create life right now without a woman, I would just shoot my sperm, put it in the incubator, and just give it 9 months. Ježišmarja, to je debil. Zdarec, přátelé, já vás po delší době vítám u Krypto Bizáru. Ono se totiž nic moc neděje, já jsem původně přemýšlel o nějakým Coinespressu, ale když jsem procházel zprávy, tak mi tam vlastně nepřišlo nic moc zajímavého, včetně toho, že ani na ceně Bitcoinu se neděje prakticky vůbec nic už posledních pár týdnů. Mimochodem, takhle, když to probíhá ten Bitcoin a nic moc se neděje, tak to obvykle znamená, že přijde nějaký výraznější pohyb, ale na to si zatím bude muset počkat, jinak Bitcoin pořád stojí nějakých jako 27 000, takže tam není moc co komentovat. Ale já před nějakým časem jsem narazil na video od Filiona, ve kterém se řeší takový zajímavý téma, a to konkrétně Akon City. Já vím, že jsme to tady spolu řešili, už je to pár let zpátky, že Akon, ten muzikant původem z Afriky, chce udělat takový svoje jako futuristické město. A proč je to v Krypto Bizáru, nebo proč to tady dneska budeme řešit, je, že součástí toho futuristického města měla být i konkrétní kryptoměna, jeho kryptoměna, která se jmenuje Akoin. A když jsem narazil na tohleto video, tak jsem si říkal, hele, to je docela dobrý na nějaký Krypto Bizár, bude to trošku taková líná edice, protože budu v podstatě komentovat to video, co udělal Filion, ale myslím si, že je to docela zajímavý a ukazuje to, jak velmi často končí tady všelijaký takový fantasmagorický kryptoprojekty. Mysleli si to, myslím, už někdy v roce 2018 nebo 2019, to byl ten čas, kdy jsme to tady právě jako řešili v Coinespressu, a má to být vlastně hotový v roce 2026. A Akon teda tvrdí, že jsou still on track ve smyslu, jako že všechno jde podle plánu, takže pojďme se podívat, jak to jde podle plánu. Alabadara Akon Theum, famously known as Akon, has given up on his previous music career to pursue bigger dreams in entrepreneurship. I guess the music industry just wasn't cutting it. As of recent, Ano, sem tam se tady těm muzikantům stane, to je třeba případ i Kanyeho Westa, že mají najednou pocit, že můžou spasit svět, nebo respektive, že chcou jako pracovat na nějakých jako vznešenějších projektech, než je zkrátka jenom hudba. Trošku jim jako mrdne v palici a začnou vymýšlet takovýhle podobné projekty. he's transitioned to projects in Africa based around technology and solar power, but there's not much transparency surrounding his work. In a genuinely devised plan, or a midlife crisis as I would describe it, Akon is building his very own city known as Akon City, which is estimated to cost north of $6 billion. Hele, komentuje to dobře ten Filion s tím, že sem tam to přichází jako taková krize středního věku. Já si mimochodem myslím, že právě něco podobného se stalo i Kanye Westovi. A Filion teda chce postavit v Senegalu svoje futuristické město, který teda vypadá spíš jako základna zergů. A má to stát $6 miliard. To be honest, I'm just surprised Kanye didn't beat him to it Přesně, já se taky divím, že něco takového nemyslel Kanye. first. Akon chose his homeland, Senegal, as the land to erect his wondrous new city, which has led many to compare it to Dubai or the African fantasy city, Wakanda. Takže ano, chce vybudovat něco ve smyslu Dubaje, akorát to, tím, že to bude jako v Africe, tak to bude spíš taková Vakanda. I bet you would too if you saw the promotional video posted 2 years ago. Wow! Look at this! Honestly, this looks pretty dope. Tohle pustili už nějaký 2 roky zpátky, tady jako promo, a nejvtipnější na tom je, že na tom pracovala společnost, která se jmenuje Bad Consultant. To fakt nevymyslíte. I would live here. Is this the new roller coaster tycoon? These aren't even buildings though. What are these structures? Are we capable of creating these? Ano, on se prostě rozhodl, že bude popírat jakýkoliv fyzikální zákony ohledně toho, jak můžou vypadat, jak si můžou stavět budovy, takže, jak říkám, mě to připomíná takovou základnu zergu. Má to být kousek od Dakaru, nějakých 100 kilometrů. Oh, thank God, it's only 100 kilometers away from Dakar. I was getting worried. Bro, the buildings look like intestines. A je tam dobrá muzička. Vzhledem k tomu, že já jsem hrál v reggae kapele, tak tohle to oceňuju. Akon must have played one game of Halo Wars as the Covenant. And this was his semen-induced fever dream. Who
does he think he is? Bending the laws of space and time itself? I just realized, bottom left corner, we have bad consultant. That gives me hope. Listen, if he can pull this off, all the more power to him. Yeah, I'm buying a ticket. Jako kdo to bude stavět, zvlášť té Africe, jako některé takové ty moderní věci, co navrhovala třeba Zaha Hadid, to vypadá super. Ono se něco takového má stavět i v Praze okolo toho Masarykova nádraží, ale přece jenom je to jako nějakým způsobem uskutečnitelný. Tohle to je fakt jako z nějakého vesmíru. But I mean, talk about an engineer's nightmare. It's like I'm watching a futuristic Sims trailer. It's like an art student's senior thesis. There's no way anyone actually thought it would look like this. Přesně tak, jako přesně nikdo nemohl myslet vážně, že tohle to někde bude stát, že to někdo postaví, a jako zvlášť v tom Senegalu. Right. I mean, it looks great if you're into accordion architecture and pappardelle noodle buildings. Ano, jestli se vám líbí budovy ve tvaru pappardelle, tak to bude vaše město. It looks like stacks of dirty laundry plopped on top of each other. But hey, Když vytáhnete prádlo z pračky. hey, it's a trailer. We gotta see more. If we go to the website akoncity.com, menu, they got this nice districts tab, right? Let's see here. We got African Culture Village, offices and residential. No, takže tam budou různý jako čtvrti, že jo, africká kulturní vesnice, kancelářská a rezidenční část, Entertainment District. entertainment district, takže nějaká zábava, health and safety, to znamená nějaká zdravotnická část a bezpečnostní, Health and Safety vzdělávací distrikt, District technologický and the distrikt Senewood a Senewood, District. Apparently, ať už to znamená cokoliv, prostě Senewood district. Akon Tower is in the Senewood District. And if you couldn't guess already, you can grab a beer at the Akon Club, maybe even get grinded on by Akon himself. According to Akon City, all phases of construction will be done in 2029. Takže celý to má být hotový až v roce 29. There are 2 phases in total. A je to rozdělené na 2 fáze, ta výstava. Supposedly, phase 1 of Akon City should be finished relatively Ta první fáze měla být otevřena už v roce 26. soon by 2026, allowing thousands of tourists to come and relax, Tak, aby tam už přijeli turisti a utráceli tam peníze, jasně. see the sights, eat some food, and vibe out. They intend to have roads, hotels, malls, a hospital, police station, school, waste facility, and a solar power Takže všechny tyhle ty věci měly stát už do toho roku 26, aby se to zkrátka zpřístupnilo těm případným turistům. plant, all finished by 2026, which is interesting because that's quite a lot to undertake in 3 years. Ano, vzhledem k tomu, že máme rok 23, tak mají docela před sebou hodně práce. And phase 2, the final phase, is set to be done by 2029. It's a A v roce 29 to má být hotová ta druhá fáze. soon. Akon City plans on utilizing a smart city approach. Ano, Smart City, to byl taky takový buzzword, nebo pořád možná trošku je, a samozřejmě, když budujete takovýhle projekt, tak chcete prodat přesně tyhle ty buzzwordy, jo. Takže Akon City samozřejmě má být prostě nějaký jako Smart City. Mimochodem si pamatuju, že kdysi měl vzniknout i nějaký projekt nějakého blockchainového města někde v Nevadě a z toho teda není hotový taky jako vůbec nic, jo. Tam zase všechny ty technologie právě jako měly běžet jako na blockchainu a myslím, že tam nikdo nekopl ani do země. It's surprising that the Senegalese government is even on board with this. To mi taky přijde neuvěřitelné, že vždycky, když přijde někdo s nějakou takovou prasečinou, tak dokáže jako strhnout ty politiky, ve smyslu, že oni se o to zasazujou taky, přitom jako já si myslím, že všem muselo být jako zjevný, že je to prostě nesmysl. Guaranteeing the city will bring in tourists and investors, and giving all those that go tax breaks doesn't sound all too bad after all. And this whole Akon City fiasco became such a big deal that there are even plans to create a second Akon City in Uganda. Takže už je to vlastně tak úspěšný, že už se plánuje dokonce další město v Ugandě. However, there was just one problem that no one saw coming. C-19. This halted production for a bit, and Akon at one point blamed C-19 for Takže pak přišel covid a samozřejmě se dá na to vždycky jako se vším jako vymluvit, že tím se to trošku jako pozastavilo. Což jako se dá do jisté míry pochopit, ale řekněme, že ani tak ten progres není žádný zázračný. Za chvilku uvidíte proč. pushing everything back. However, later he contradicted himself, saying that things were actually on track. Okay, so let's get this straight. Akon City, the one in Senegal, is supposed to be finished in 3 years, well, at least phase 1, in 2026. No delays, no problems. There should at least be something complete, right? Takže pokud to má být hotový v roce 26, aspoň ta první fáze, tak by mělo být něco vidět, protože za 3 roky už se toho, jako je to samozřejmě nějaký čas, ale řekněme, že bychom mohli vidět už nějaký progres, takže... Maybe a crew, some scaffolding. How about some orange cones? No. How about a single stone? The following clips are from YouTube.
Takže to je všechno, co tam je teďka. Tady ta kostka, ten základní kámen. Channel TD Hip Hop Media on their video Akon City, Senegal is in shambles, nothing but dust. Let's go to a year later A za rok, po roce, co tam dali ten základní kámen? in 2022. Oh man, goddamn. What I'm gonna show you right now is a current photo A aktuální situace v roce 23. of Akon City, okay? Boom. What happened, Takže Akon? bohužel, no. What happened? They even stole the cinder blocks. They said, well, let me put these cinder blocks to On se něco ukradli, zůstal tam jenom ten základní kámen. good use right quick. Because Akon City ain't popping anytime soon. This is horrible. My goodness. The icing on the cake is the fact that Akon believes the central currency of his city, wait for it, should be his own cryptocurrency, Akoin. Ano, takže tady se dostáváme k tomu, proč vlastně vzniklo tohleto video, že kromě toho, že buduje tady ten nesmysl, který samozřejmě nikdy stát nebude, tak si ještě vymyslel, že se tam bude platit jeho vlastní měnou, jeho vlastní kryptoměnou Akoinem. The whole thing is going to be run off Akoin, which That's is well, the cryptocurrency. Yeah, the cryptocurrency, Akoin. You could say the city's financial infrastructure would be built off the Celá finanční infrastruktura poběží na Akoinu. Akoin platform. Yeah. But Co na té platformě. People sometimes will write articles about, oh, this is not going to happen. Something like this could never happen in Africa. Ano, a všichni jsou na něho zlí a říkají, to tam nikdy nebude, nikdy nic takového se nespustí. It's been 2 years. The construction hasn't started. 2 roky se na tom dělá, nic se tam nestalo, nic se I nestaví. hear that all the time. We're building a city. You don't build a city in 24 hours. They literally say Rome was not built in a day. No jasně, a my tady budeme město, to je daleko složitější. Řím taky nebyl postaven za den, že jo? Když se to zpívá i v té písničce. But if you don't have the knowledge to understand that you have to do feasibility studies, you have to do environmental studies, like it's all kind of stuff. Ano, když budujete město, tak prostě potřebujete nějaký studie, což se tak nějak ví, když budete cokoliv. Já bych doporučil vyzkoušet stavění třeba v České republice, než seženete vůbec jako stavební povolení. Takže on se tady sice tak jako vymlouvá, nicméně to přece musel tušit, jakože, že to asi jako, že jsou na to potřeba nějaký papíry. Studies just before you put a building that's going to be 120 feet in the air in one swat. What makes me that area right there could even hold that kind Ale nepřející škarohlídí mu to prostě jenom nepřejou. of weight? It takes research for that. And all that has to be done first before you can even think to even create a master plan for construction. But if you don't know that, you think it's just all talk and trash and marketing. Což samozřejmě je to jenom talk, trash a marketing a nikdy nic stát nebude. a previous business partner accused Akon of planning to run his city like a Ponzi scheme. No a jeho bývalý business partner ho samozřejmě obvinil z toho, že to chce provozovat v podstatě jako Ponzi schéma. These accusations were made by Devin Stevens, a music executive in the United States who filed a $4 million lawsuit against Tak už ho dokonce zažaloval ten jeho business partner o $4 miliony. Akon and requested a court to freeze Akon's assets. Stevens' lawyer described Akon City as, quote, broken promises with almost no transparency about who is investing or how it will be purportedly built. Takže jenom samý sliby, žádná transparence, není úplně jasný, kdo do toho investuje. Já si dokonce myslím, že ten Akon skutečně si myslel, že jako něco postaví, protože je to jako retard a nedokázal pochopit, že na to jako nemá, tak si prostě myslel, že na základě i toho svého jména možná vyzbírá nějaký investice a pak teda začne něco stavět. Ale otázka je, kolik mu na to dá kdo peněz, když to má stát 6 miliard, jo? A on bez jakéhokoliv jako řekněme stavebního renomé se pustil do stavby futuristického města, kde kde finanční infrastruktura poběží na kryptoměně, kterou on sám vymyslel. Therefore, Akon City is likely a scam. If you don't believe a U.S. attorney, then maybe you'll believe a retired federal agent, Scott Thomason, who investigated Akon City. He concluded that the city contained, quote, many of the trademark characteristics or red flags of fraudulent business ventures, such as Ponzi and No, má to prostě jako spoustu znaků jako klasických Ponzi schémat nebo pyramidových schémat, když to někdo vyšetřoval, když se tím někdo zabýval. pyramid schemes. Akon's defense is that all of this is speculation or innuendo, but I think the single slab of stone says otherwise. In order to really understand Akon City, we need to learn about its monarch. I present to you the Joe Budden podcast, where most recently Akon had this to say about men and women. No a on ten Akon je teda mimochodem trošku mešuge, protože podobně jako Kanye West měl teďka takový dost nešťastný různý vyjádření o fašismu a židech a tak dále, určitě jste zaznamenali, tak ten Akon měl zase takovou sérii
i hodně podivných vyjádření o ženách a mužích. Poslouchejte. The man is who create life. Every time I say it, they laugh at me. Man, we're gods. We're the ones that create life. My muži, my jsme ti bohové, co vytváříme život, ne ženy. No, to women I've said this conversation. Right. I just said it to you So, the other day. Y'all and laughed let me give you an example of the science of it. Teď nám řekne tu vědu, co je zatím. Jako. A man right now can create life without a woman, Muž teďka může vytvořit život bez ženy, but a woman can't create life without a man. ale žena bez muže ne. If I wanted to create life right now without a woman, I would just shoot my sperm, put it in the incubator, and just give it 9 months. Ježišmarja, to je debil. Takže on, když teďka bude chtít stvořit život, tak jenom udělá svou potřebu do inkubátoru a počká 9 měsíců. Je to až tak jednoduchý. Maybe less with today's science, and a baby will be born. A za 9 měsíců hotovo. Stačí inkubátor a jeho nářadí. A woman can't do that. A žena to nemůže udělat. And we are the creators of life in actuality. Can I lose any more brain cells? At this point, Akon's digging his own grave, and only time will tell if Akon City will actually be completed. I am, however, sure as shit it won't look anything like we saw on the website. Já si myslím, že tam nikdy nevyroste vůbec nic, jako, že to skončí, že on skončí zřejmě v kriminále. That is some wishful thinking. And of course, let's not forget about the bow on top. The fact that you need to use his own cryptocurrency in order to presumably live there. And if you don't, Akon himself will teach you a lesson. No a navíc jako k tomu, abyste tam mohli žít, i když to město nikdy nevznikne, tak budete potřebovat jeho kryptoměnu, kterou budete muset nakoupit. Mimochodem ten Akoin má nádherný graf, který samozřejmě vypadá jako jakýkoliv jiný shitcoin. Na začátku svého vzniku někde kolem $0,5, to má 50 centů, teďka to nestojí ani cent a samozřejmě trenduje to jako všechny shitcoiny k nule. Jinak na té stránce Akoinu jsou takový ty obecný keci, jako že to má být kryptoměna, která prostě umožní vytvoření celé finanční infrastruktury pro různé jako marketplacy, různé nástroje pro podnikatele, pro majitele biznisu, pro sociální aktivisty, blá, blá, blá. Je tady ke stažení white paper, který myslím, že není vůbec jako potřeba si ani stahovat, protože tam budou nějaký bláboli. Je tady samozřejmě roadmapa, jak to mají postupně deploynout, mimochodem v té jedné z těch posledních fází s tím chtějí dokonce do Keni, to mělo být už jako mimochodem na konci roku 2022, myslím, že nic takového se jako nestalo. Takže tolik k Akoinu a Akon City. Myslím si, že nejpřesnější komentář tady k tomu někdo dal přímo pod to video. Nebojte se, borci, Akon City jednou bude v metaverzu. Přátelé, to by bylo pro dnešek všechno. Lepší téma jsem z toho prostě dneska nevytloukl, protože všechno směřuje k tomu, že se příští týden potkáme na BTC Prague. Mějte se hezky. Čau.